Dámy a pánové, dobrý večer. Je mi ctí vás přivítat na premiéře snímku Jan Žižka z Rod vojevodce. Dámy a pánové, obrovský potlesk. Režisér a producent filmu Jan Žižka, Petr Jákl. Užívám si to, zatím si to hrozně užívám. Nejsem zatím nějak spoutaný očekáváním, jak to lidi vezmou. Nechávám to volně plynout a jako jsem připravený na cokoliv. Ten film je epický, velkolepý, vrstevnatý. Mám radost za Petra a za celý tým, pač to pak dotáhli, tak jenom jsem pyšný na to, že jsem mohl být součástí něčeho takového. I think I look older than what I look now, and this is 4 years ago, but what I saw, I was very satisfied. Prague and Czech Republic have some of the best sword fighters in the world, and I knew that, so when Peter asked me to come down, I was like, yeah, fuck yeah, I want to go down there. I'm very excited to be here. You know, obviously I've made the Narnia films here, Prince Caspian and The Lion, the Witch and the Wardrobe. This is a special film in a lot of ways, because I've always wanted to tell a true story, something in the medieval period. I'd been wanting to come back to having a sword, to fighting again, and this film really did that for me. So I'm honored to be here. I'm very excited to see the film. Jan Žižka z Rod vojevůdce nejde cestou životopisného snímku. Společně se za pár dní přeneseme výhradně do roku 1402, tedy do období před husitskými válkami, kdy Jan Žižka se teprve stává vojevůdcem neporazitelným. Stává se tím, který následně se zapsal do dějin Česka tak, že má náměstí v Semilech, Borovanech, v Táboře a v Praze má i vlastní čtvrť. Good evening and welcome. My name is Michael Caine. I'm one of the actors in the movie you're going to see and I think you're going to have a great time. So I'm just here to wish you all a wonderful evening. Thanks for coming.